Zdravím vás, přátelé. Energie s námi. A je 3. května a vypadá to, jako by bylo 3. října. Takže solárníci, solárničky, jak jste na tom u vás? Dali už jste žádost na distribuci, aby vás připojili? Nebo ne? Pokud ne, nevíte se s tím rady, tak já vám udělám video, až budu vevnitř s tím, co se všechno má udělat a není problém, abyste si požádali. A pak jsem tam měl jeden dotaz, jak jsem přichytil na tuhletu střechu tu konstrukci. Prosím vás, přátelé, většina, nebo dá se říct, že všichni, který jsem oslovil, aby mi udělali solární střechu. A tam z jedna z otázek u těch dodavatelů je, aby jsme řekli druh krytiny. Přátelé, druh krytiny, jakmile napíšete malý Eternit 30 na 30, tak už se mi nikdo neozval. Takže chápu to asi tak, že prostě oni chtějí dělat na plechových střechách, chtějí dělat na velkých eternitech, chtějí dělat na bramaku a na těchletěch, protože to se jim dělá dobře, ale tenhle malý eternit se jim dobře nedělá. A i s pokrytím celý střechy panelů jsme to měli za 2,5 až 3 dny se svými dvěmi syny. Takže přátelé, řeknu to v kostce, jenom postup. A příště bych vylez na střechu, teď je mokro, tak se mi tam les nechce, plech na plech klouže. Nedělejte nic za deště, to je na prd. Takže tady to dole nad okapem, co vidíte takové ty tyčky. Tak to je sněžník, jo? To nic nemá společného. To zadržuje sníh, aby to neutrhlo okap. Ale pak to nad tím, tak tam už je ta tyč. Takže nám se to dělalo dobře, aspoň z poloviny, protože jsme mohli stát tady na té terase. A tam dál jsem si na ten sněžník dal prkna, tam už vidíte, jak, je to, jak už to není průhledný, tam jsou položený prkna, aby jsme tam mohli chodit. A ze všeho všudy 2 eternety nám praskly, ale praskly tak, že v podstatě pohoda, jenom vidět jakoby žilka prasknutí. No a z celé střechy 2 eternity je krásný. No a v podstatě natáhli jsme si šňůru, to znamená zapíchli jsme, tadyhle jsem utáhl šňůru, utáhl jsem ji na konci střechy a jel jsem v nějakým takovým tom roztečovým sledu. Vidíte, že to není stejný, někde je víc, někde je míň, ale přibližně jsem vrtal, kde byl prostředek, trošku prostředek eternitu a přibližně jsem to takhle jakoby zavrtal. Takže zhruba jsem věděl, kolik jich tam mám dát a když jsem je tam dal, asi to bylo, je to 15 metrů, tak myslím, že jsem jich tady vždycky dával 15. Tak nějak mi to Robert spočet a poslal, takže jsem si to sám udělal. Jsou tam ty šrouby, kdy na jedné straně je metrický a na druhé půlce je závit, teda metrický závit, a na druhé půlce je normálně jakoby šroub, jako torx do dřeva, něco podobného, prostě zářezák do dřeva. Jediné, co vy byste s tím šroubem se nedostali, skrz ten eternit, a tak jsem vzal normálně natvrdo hned, ne před vrtávat, ale hned 10 vrták. Trošku jsem ho stupil, a protože on, když se zakousne do toho eternitu, tak ten eternit praskne. A normálně to nádherně běželo, takže jsem vyvrtal 10 vrták. Za mnou šel další syn, hned tam šrouboval ten šroub obou strany, zašrouboval ho tam tak přibližně, aby jsme věděli podle provázku a takhle jsme jeli. Udělali jsme první řadu, no a mohli jsme dávat tu lať, to L-ko, jo. Takže asi tak, přátelé, nic složitýho.